Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Little Inferna. To je tak, když se k tomu vrátíte po týdnu a už nevíte, proč jste si koupili knír, nějakou past, míč chudých dětí a medvídka chudých dětí. Sakra. Co jsem si to koupil? Proč jsem si to koupil? Co tady je? Bearskin Rug Combo. Bearskin Rug je jako koberec, ne? Přece. Tak... Hunting Combo, Duck Season, Poker Hand. Možná jsem... Stop, draw, frame, Cold War. Ha, něco mě napadlo, ale... proč jsem si koupil tyhle věci? Možná, abych je prostě jenom čistě tak spálil, že jo? Tak je spálíme čistě jenom tak. Počkat, hele, tohle se dáme za tím bokem. Lítající... tohle spálíme. Aha, to je ten Bearskin Rug. Tak proto jsem to koupil. Já jsem tak chytrej. Chudák média. Tak, spálíme tady balón a knír. Dobře, to je jedna věc. Tohle se nám doposlalo. Tohle to můžeme zaplatit, protože máme dost známek. Tak, že jo, logicky. Cold War. Cold, zima, war, válka. Bouchá, výbušniny. Uncle Sam, strýček sám, Amerika. To byla jedna ze stran během studené války. A co? Ne, tak prej ne, no. Sakra. Hele, ale ještě já to nevzdávám, protože za A máme tohle. Jo, to je jedna věc. Za B máme kostky ledu. Takže to může být furt to může být ono. Furt to může být ono a furt... Hele, glass cards. Počkej, tam byl poker hand. Máme nějaký jiný karty. My nemáme jiný karty, jak to, že nemáme jiný karty? Proč nemáme jiný karty? Jak mám udělat poker hand, když nemáme? Aha, to je ruka. Aha, hoho. Jasně. Lumberjack hand. Už je to jasný. No, tady uděláme hezký takhle pořádek. Tady trošku takhle mrazí se to tady nějak celý. Tak, no ale ono bude totiž to, že... Ne, tohle si koupíme, tak. A ono jde o to, že já nevím, jestli teda tohle a ještě budu potřebovat tu kouli sněhovou. To by mělo být poker hand. Ne? No jasně, super, paráda. Máme dopis? Oh, Miss Nancy. Oh. Malé petlíčko bylo navrženo tak, aby bylo teplé a tak, aby bylo teplou a bezpečnou hračkou. Pro hráče všech věků. Prosím, podívejte se do svého zábavního informačního balíčku na seznam pomocných bezpečnostních typů.
které zahrnují číslo 24. Oheň není pro použití venku, vlastně vně vašeho malého peklíčka. To by bylo nebezpečné. A samozřejmě by to taky znamenalo narušení autorských práv. Že? S láskou paní Nancy. Tak, to je zajímavý tip od paní Nancy. Hnedka ho asi spálíme. Tak a pořídíme si tohle ještě sněhovou kouli. Protože já se furt nezdávám toho nápadu na teda Cold War, že to bude znamenat to, co to bude znamenat. Mezitím si můžeme zatím podívat na další nějaký kombo. World of Goo Airplane, no, zatím mě nic nenapadá k tomu, Cold War, jasně to je ono. Stop, Drop and Roll, netuším, Colorful Flame, no tam je víc věcí, které dělají Colorful Flame, jenže já si úplně nepamatuju, co to je. A nechce se mi to, abych pravdu řekl, úplně všechno procházet, abych zjistil, co dělá barevný oheň. Ach jo, Spinning Blades, to zní zajímavé, Timber. Timber je dřevo, ne Timber, hele, Timber. Protože my máme, hele, Powder Barrel. To může být ale taky k tomu, sakra. Triangle Idol. Timber bude tohle, třeba ne. Gamebush. Co je tohle? Manly Odor Spray, ok. Wooden Spoon, ok, hele, Wooden Spoon. Lumberjack Hand a Howling Coyote. Tady je spousta dřevěných věcí, ale building blocks, ale ono to musí mít asi v názvu jako dřevo, ne? Sleeping Idol, wooden bicycle, wooden spoon. Teď otázka, jestli to bude mít v názvu taky wooden. Powder Barrel, Howling Coyote, Triangle Doll, anebo stačí Lumberjack Hand. Uvidíme. To už necháme dojet. Tak. Uklidíme trošku tady ten bordel, co jsme tady nadělali. Musíme udržovat naše peklíčko čisté a... Hele, známka z něho padla. To je zajímavé. Tak, všechno to zapálíme a něco z toho přece musí být. Nic z toho není. Tak jo. To jako ne. Tak, zkusíme tohle kombo. Dobře, teď zkusíme ještě nakoupit tohle, protože tím se posuneme zase... Ne, už nemáme místo. Tím se zase posuneme dál. Co ta socha říká? Mužská trofy... Tam by mohl být ten odor. Manly. Manly combo. Aha, ještě jednu, ale potřebujeme. Potřebujeme jednu manly. Mighty mustache. To je taky manly, ale podle mě to musí mít... Still blinking after all these years, to je bomba, atomová bomba, Cold War. To bude možná k tomu. Manly Razor, jasně, to je ono, to potřebujeme. Takže takhle. Manly Odor potřebujeme, Manly Razor potřebujeme, takže Manly Odor. Ježišmarja, Tak. Máme manly combo, hurá. Je super, ježišmarja. Dobře, ježiš, už přestáň. Hurá. To furt jede. Tak, dáme tady ruku. Dáme kolo. A dáme lžíci. A jestli to nebude Timber. Není to Timber. Ty bláho. Co je ten strom? Gamebush. Out of your favorite video game and into your home. No tady musí být něco z tohohle, že jo? Pak.
To bude kombinace určitě k tomuhle. To je mi naprosto jasný, co to je. Low self-esteem action doll. Akční figurka s nízkým sebevědomím. A, hele, bombu vezmeme. A... There is a whole frozen world in there. Frozen world. Smražený svět, studená válka. To musí být přece ono. Vy neříkejte, že to není ono. Nuclear shave. Aha, tak budeme potřebovat ještě druhou. Budeme potřebovat ještě druhou bombu. A ten holící strojek. A pak je tady duck season. Duck season. Máme tady nějakou kachnu. Kachnu tady žádnou nemáme, přece ne. Duck season. A ta low self-esteem by se hodila k tomuhle. Teda, abych pravdu řekl. Injection, legal charges, deadly vices, else, to je smrtelné hříchy. Chain puffer, sorority party. Sorority party, to je jako taky to, taková, jak jsou ty bratrstva, sesterstva na těch vysokých školách v Americe, tak to je ono. Sorority, to je sesterstvo. Texting girl. Ale to bude, texty girl bude tohle. A budeme potřebovat mobil. Máme mobil. Tak, a sorority party. Co je tohle? Puff pack. Aha, puff pack, to bylo ono. Kde to bylo? Chain puffer, puff pack. Ale co k tomu chain? Chain. Legal briefcase, ale tady strašně napovídají. Legal charges. Počkej, legal charges, no charge může být jakože žaloba teda, ale jako může to být, nebo třeba pokuta nebo něco takového, myslím, že, ale může to být jako nálož. Charge, máme tady někdy charge? Ne. Hele, fotka není tady něco selfie nebo disease, throat rage, deafening, bodybuild, injection, brick and mortar, nuclear shave, timber, duck season, fireworks, pollinating, furt jsem si nezjistil, co je to pollinating, stop, drop and roll, tam bude něco s tím sudem, si myslím asi. Tak, babu si teda tady, ježiš, to je nechutný. Jsou pretty. Tady máš. Počkej, proč jí dávám ten telefon? Jo, texting girl, jasně. Sakra. Okej. Okay. Ach jo. Občas nevím, co dělám ani v tom samém videu. Dobře, hele, teďka. To musí být ono. Ne, není to ono. Tam. To mě opravdu ale jako štve. Sorority party. Sorry, hele, není tam, nemáme tady ještě nějakou babu. Jako celkem mladou. Nemáme. Akorát tady, ale tady není mladá. Ach jo. No tak jako sorority party, co tam můžou dělat, že jo, chlastat, no. Takže takhle. A... Dělej, 9, 8. Tohle jsem si ještě nekoupil. Drill chain thrower. To jsem si taky nekoupil ještě. Tak, co je tohle? Freeze bomb. Těch možností, jak vytvořit ten... Tak se to... Kde to je? Kde je ten pitomej? Kde
Kde je ten pitomej ten? Je to kombo. Chain puffer, legal charge injection, brick and mortar, nuclear shave. Počkej. Cold War, tady, no, proto. Freeze bomb, to taky může být u toho, v kombinaci s tímhle. Já nevím, ty bláho. To je opravdu, ježiš, co to je? Počkej. Tady máme asi nějaký testovací vzorky. Ach jo, to je nechutný. Musíme to zapálit a zničit, protože mi to tady bude dělat bordel jenom akorát. Tak. Hey boys. Ty kráso, to je. Ta je. Ta má dost. Jo, to není ono. To není ono, tak jsme se zase netrefili. Tak, tohle to snad bude ono. Ne, na druhou stranu. Oh. Ups. To znamená jako, že to nebyl kombo, nebo jsem to udělal špatně? musíme to otevřít všechno. Hele, protein powder, to bude na ten bodybuilding. A to bude tohle, ne? Manly trophy. Tak, už se nám otevírá nový katalog. Budeme moc brzo otevřít. Tohle a tohle zkusíme, to musí být ono přece. Vy neříkejte, že to nebude ono. Tak. Nějaký kombo potřebuji zase. Co? No, hurá, paráda. Ještě stříkačky v tom. To jsou klobásy nebo bobky? paní Nancy, co pak? Jseš tak dobrý zákazník. Už ti zbývá jenom jeden katalog. Mizí tak rychle. Ale co se stane potom? Užil sis? S láskou, paní Nancy. No. Tak, co se stane potom? To jsem taky zvědavý. Ježišmarja. Fuj. Zapalte to všechno. Tak, co tady máme? Tyhle ty věci. Ten stromeček. Zapálíme stromeček, uvidíme, co to udělá. Tak. To jsou To je jak ta hra stará. Duck season, počkej, season. Jak uděláme ale season? Máme ducks, ale jak uděláme season? Past, ne, no, pušku, pistol, lovce, já vím, Sonic Boombox, Mustache, Book of Darkness, Mustache Rider, Sunday, it's Friday, ne, dobrý. jak uděláme, protože tady je duck season, že jo, tak duck už jsme zjistili, co je. Hunting, duck a hunting. Ne, katalog. Tak, Raccoon, space, eager plushy, Mini nuke. Hej, počkej, mini nuke. A maxi nuke. To můžeme nechat. To nepotřebuju. Mini nuke a maxi nuke. A... Ježíš Maria, uhaš se. Tak. Ups. Musíme opatrně. Dáme tam všechno, aby se neřeklo, kam se točíte? Ne, pavouku ty, jdi do hajzlu.
Please, aspoň jedno. Není to ono. Tak nic. Prásko, ještě bombarduje se tady. Dobře. Boombox potřebujeme objednat. Dobře, to je ono. Já potřebuji ale něco slovem. Coyote, howling, něco jako hunting. Dobrého vila huntinga. Tady žádnej lov asi nebude. Tady jenom... Tady jsou hračky. Leprechaun, elf. A tady máme co? Tady taky nemáme žádnýho. To úplně jaksi jako není dobrý, no. Ale tohle to. Co tady dál? Duck season hunting. Brick and mortar. Mortar je... moždíř. A brick je cihla. Cihlovej moždíř. Sorority party, to vůbec nevím. Chain puffer. Chain co? Už vím. To si koupíme teda. Dáme tam všechno, ať se neřekne. No, ty bláho. To nám došlo naštěstí. co dál, ještě něco uděláme, než půjdeme? Deadly Vices, tak to bude jasný. Nebo to nejsou smrtelný hříchy, ale to jsou ty jakoby špatný vlastnosti, že jo, lidí. Nebo smrtelný vlastnosti lidí, takže to je jasný kouření, že jo. Zvyky nebo něco takového, návyky. Kouření, to je jasný. Kouření... Kouření, chlastání. Dále by bylo jako přežírání, ale to tady nevím, jak bychom udělali. Takže kouření, chlastání. A jo, jestli někdo víte, proč jsou některý ty označený jako zlatě, některý černě, některý stříbrně, tak mi to řekněte, protože jestli to je třeba jako, že už jsou využitý, nebo jestli už je nebudu potřebovat nikdy, jakože mi to ta hra naznačuje, nebo že jsem je použil už hodněkrát. No pak to může být gamblerství, že jo. Ale to nevím, jestli je úplně jako deadly. To je to. To jako úplně nevím, jestli to je deadly. Tuc. Všechno to tam Wow. Tak to bylo rychlý. Dobře, hele, tak dáme kouření. Dáme gamblerství, zkusíme. Tohle tak koupíme teda. A dáme chlast ještě. Tím chlastem a tím kouřením jsem si docela jistý, jako abych se přiznal, ale tím gamblerstvím teda asi úplně ne. Co jinýho by tady tak mohlo být? Jako vyrábět bomby atomový, to je jasný, no, ale to asi nebude ono. Lolkity. To si stejně myslím, že tohle musí být ten lolkity. Kombo, že tam s tím musí něco být. Tady máme Generations, to furt netuším. Lolkity, to je jasný, LOL. Lots of love, anebo love, jako smíchu, anebo lásky. Asi třeba by to mohlo být, že jo. Proč ne? Tak, karty chlast, tohle nechci, tohle zaplatíme. To bude poslední pokus. Uvidíme. 25 minut, ježišmarja. To ne, to necháme. Takže uvidíme, jestli to vyjde, jestli ne, tak to nevyjde, tak to vyjde třeba příště. Tak,
dáme tam všechny, když tam vlastně nemusí být, asi všechny, tam stačí být třeba jedna nebo tohle, ale zkusíme to. Je to ono! Paráda, nádhera, krása, super! Tak jo, hele, tak to jsem rád, že to vyšlo, teda aspoň ten poslední achievement. A s tímhle se s váma rozloučím pro tentokrát. Takže já vám moc děkuji, že jste sledovali tohle video z Little Inferno a budu se těšit zase někdy na příště. Tak čau.